Holky, holky, kde pak jste? Holky. Tak tamhle jsou moje kachny. Odpočívají pod stromečkem ve stínu. A tady je moje zahrádka. Sem chodím odpočívat. Tady na kraji. Tohle máme slunečnice, mezi tím saláty. Ty budou postupně pryč. Tady máme krásně vykvetlej mák. No a všechny tyhle ty záhony tady vepředu, tak ty jsou osázený bylinkama. Jsou to hlavně středomořské bylinky, to znamená šalvěj, tymián, levandule. Je tady meduňka, izop. Tyhle záhony nemusím ani moc zalejvat, protože ty bylinky mají rádi sucho, víceméně, a jsou díky tomu pak i aromatičtější. Tady, když půjdeme touhle uličkou, tak tady, tenhle jemný lístečky, to je fenikl, takový sladoučkej. Tohle je zajímavá bylinka. No, to je včelník moldavský. To je taky léčivka. Zase fenikl. A tady je, ono už to kvete super. Tohle je sléz, je to léčivá rostlina a už budu moct sbírat nádherné kvítky. Tak, tady mám, to jsou muškáty, tenhle teda musím ozbírat, ten je příšerně odkvetlej. Tady mám, to jsou ježkojoči, slaměnky, tahle je krásná, hledík a spousta bylinek okolo. Tak já se tady pokusím překročit. Tak co máme tady? Afrikány, tohle to jsou cínie, ty budou až metr vysoký. Tyhle ty kytky, to jsou čínský astry. No a tohle je odkvetlý heřmánek, ten musím už vytrhat. Ten se mi tady vysemení na příští rok a budeme moct pokračovat. No tohle to je rádoby pítko pro ptáky, ale je to za prvé napůl skoro vyschlý a za druhý ta voda je taková ošklivá, zelená. Tak zase heřmánek. Tohle je limonka, ta se suší, to je taky taková slaměnka. Tady máme floxy, tady máme koriandr. Semínka koriandru si budu sbírat, krásně ta bylinka voní. No, tohleto, to je jablečník, ale jablečník je jediná bylina, kterou teda já nepiju, nedělám si z ní čaj, protože je to příšerně hořký. Je to hnusný a nedá se to polknout. Ale hořký bylinky jsou dobrý na žaludek, na zažívání. S tím já naštěstí problémy nemám, takže dokud nemusím, tak to pít nebudu. Fuj. Tohle krásně žlutý je svatolína. Svatolína se údajně používá proti parazitům, takže až vás chytnou roupy, tak si dejte čaj ze svatolíny. A tady je kvete třezálka, ta už se může taky sbírat. Půjdeme dál. Tak tenhle záhon zarostlej, tahle džungle, to by měl být jahodový záhonek. Ale tady možná víc brutnáků než jahod. Avšak i jahůdky tady najdeme. A kromě těch jahůdek je tady i schovaná takhle pažitka. A proč tady mám takovou džungli? Protože brutnák, jahody a pažitka si náramně spolu vyhovujou. Jsou to kamarádi a ty jahody jsou pak nádherný. Tady naproti na záhonku budu mít žlutý malý rajčátka a zase tady je kombinace rostlinek, který si vzájemně podporujou se, vyhánějí si vzájemně škůdce. Tady na kraji to je citronová tráva, tohle je saturejka, mám tady, už jsem to neměla kam dát, pelargonie,
Jsou tady afrikánky, kudrnatá petrželka a bazalka. Bazalka prej dává těm rajčátkům dobrý aroma. To samý na druhém záhonku a v podstatě to samý na třetím záhonku. Tam je ještě navíc brutnák. S tím brutnákem tady budu mít příští rok pěkný problémy, protože bude všude vysemeněný a bude to tady zarostlý brutnákem. Co máme tady? Na kraji afrikány, ty myslím, že budou vysoký. Tohle je vratič, odhání škodlivý hmyz. Tady krásně kvetou měsíčky. To bude moc hezký, to už si musím ozbírat. No, bohužel mi teda tady kvete i mangold. Nevím proč, vysela jsem to v termínu, ale prostě vykvet, ne teda všechen. Ono, když to kvete, tak to má malý mizerný lístečky a ta rostlina nemá tak dobrou chuť, je spíš hořká a je taková tuhá. Ale tady máme dobrý mangold, jak má krásný šťavnatý listy. Tenhle je bílej, mám tady i červený. Tenhle ten je červený. Tady vzatím vzadu, tohle je polníček, ten je taky moc dobrý do salátku. A zase si ty kytičky vzájemně vyhovujou a prospívají. I když teda na tom mangoldu tam mám mšice. Ale to nevadí, není jich moc. Tenhle záhonek je obydlený hlavně kapustou. Tohle je červená kudrnatá kadeřavá kapusta. Úplně na kraji tam mám vzadu brokolici, lichoře, říšnice, tady ty listy kulatý. To bude mít pak krásný oranžový listy. Tak, dobrý. Tady tohleto, to je vrbovka malokvětá, to je taky bylinka. Mezitím tady mám kopr, ten už leze, ten je výborný taky do salátů, čerstvý i do omáček, kapusta a tak dále a tak dále. A tenhle suchý záhonek, na něm mám saláty, které jsem si nedávno přesadila v těch největších vedrech, ale chytly se a žijou. A podíváme se, on ten záhon není tak vyprahlej, jak se zdá. Dobrý je to, ale už dneska večer budu muset zalejt. No, ještě sem něco dosázím. Tak, co máme tady? Tady jsou fazolky, na kraji větší fazolky, postupně jsem to osazovala, tady máme ještě miminka. No a tohle nevzhledný koště tady, co je. To mi tady pokácel teda vítr, ale to je chřestový salát, ten jsem si nechala vykvíst na semínka, abych to nemusela příští rok kupovat. No a tady mám zasázený fazolky, ty teprve polezou. Tady to takhle překročíme a jdem dál. Na tomhle záhonku saláty, fazole, zase saláty, kromě plevele teda. No tahleta džungle tady, to je řeřicha setá. A ta řeřicha, to je ta, která se dává v zimě za okno, aby jsme si s ní pak mohli posypat chleba. No s touhle už si chleba sypat nebudu, protože už je to vykvetlý, spíš odkvetlý a už to bude taky pryč. Tady mám petrželku, kořenovou saláty, mrkev a zase saláty a tady to na kraji. To je zajímavá věc, to jsem ještě neochutnala, ale vypadá to jak pažitka, ale je to čínská pažitka, česneková. Tak uvidíme. Zase saláty, v těch prázdných místech už mám vysetý další salátky. Tady mám pořád ty slunečnice. Tady mám červenou bazalku. No tady máme jahůdky. Ty jahůdky to jsou celoročně plodící. Já jsem si říkala, jak si je krásně rozmnožím. Jenomže oni mrchy nemají žádný šlahouny. Takže budu mít prtané jahody a když jich budu chtít víc, tak si je budu muset prostě přikoupit. Protože tam ty jahody u toho brutnáku, to jsou jenom sezonní jahody, ty jsou hned pryč. Tady v pařenišťátku je schovaný patizon a ten patizon už má malý patizon
A až bude trošku větší, tak si ho dám do čeho? Do salátu. Tamhle mám ještě lilek, ale lilek je náročný na pěstování, tak nevím, jestli mi přežije. No, tohleto je špenát, ale to je špatná ukázka špenátku, protože ten špenát mi taky kvete. Já jsem ho vysela už moc pozdě a je to samý květ a žádný list, takže ho dám kačenkám a oni si pochutnají. A tohle, to je celer, ale naťovej celer. Ten má krásný dužnatý listy, až vyroste a sbírá se právě jenom pro tu nať. Tohle je vrbovka malokvětá, bylinka. Majoránka. Krásně voní. Mrkev, červený salát, mrkev, hlína, ve který už jsou schovaný semínka, teď nevím jaký, ale už tam něco poroste. Všeho chuť, saláty, afrikány, ale tyhle podlouhlý listy, to je černý kořen. Sbírá se kořen právě a strouhá se do salátů a má ořechovou chuť. A sbírá se to až na podzim. Ještě jsem to neochutnala, tak uvidím, jestli mi to bude chutnat. Když tak bych to vykopala. Je to trvalka, vydrží to do příštího roku, ale jestli mi to nebude chutnat, tak to bude pryč. Teď jsem si tady šlápla do vysetých řetkviček. Ty řetkvičky, to jsou speciální řetkvičky, které se můžou vysejvat v průběhu celého roku, protože nekvetou. Tady mám jitrocel, abych se s ním nemusela hledat někde na louce. Tak ho tady mám pěkně takhle pohromadě. Salátky, fazolky tady máme. Zase saláty, no a kopr. Ten kopr už taky bude do kopru, protože vykvet a jelikož nehodlám nakládat okurky a sbírat koprový semínka, tak ho vykopu a bude do pryč. Oni ty lístečky kopru, jak už to kvete, tak nejsou tak jemný a nic moc teda. No, tato kytka, to není žádná bylina ani zelenina, to je okrasná kytka, jmenuje se to Echremon carpus. Kvete to červeně a je to popínavka, budu k tomu muset dát nějakou podpěru, asi tam strčím nějakou větev. Tady to bude příští rok divizna, prvním rokem to dělá listovou růžici a pak teprve druhý rok to kvete, takže sbírat se bude až příští rok. Zase saláty, mám tady hrášek a ten už se musí začít pomalu sklízet, protože už krásně nazrává. A na dalším záhonku mám zase mrkev, zase se mi to střídá až do konce a už to je celý, je to všechno. Mám tam pořád ještě hrášky, ty už se taky musí sklidit. No, tak to byla moje zahrádka, sem chodím odpočívat, když jdu domů, tak jsem vždycky celá splavená, ale spokojená.